Dobrý den, nacházíme se v expozici společnosti Saturn Union a produktového manažera pro obilniny, pana inženýra Luďka Novotného, bych se ráda zeptala na vize společnosti Saturn Union do budoucnosti. Saturn Union má do roku 2023 zásadní vize. Prvním cílem je udržet se jako lídr číslo jedna na pozici pšenice ozime, co se týká množitelských i pěstebních ploch. Určitě druhou vizí je zvýšit podíl pěstebních ploch pšenice ozime hybridní. Máme cíl někde 5 až 10% trhu s touto plodinou. A do třetice bychom rádi vstoupili do roku 2020 s novou plodinou, a to hybridním ječmenem ozimým. To je náš takový hlavní cíl. Jak to chceme docílit, je poměrně jednoduché. Saturn Union má za sebou 5 hlavních silných šlechtitelů pšenice ozimé. Z níž každý má vlastně jinou genetiku, jiné šlechtění, proto ta obrovská široká nabídka pšenice ozimé. Na druhé straně, proto abychom to krásně pro pěstitele zjednodušili, tak jsme náš sortiment rozdělili do 3 takových hlavních skupin. Tou první, já bych ji nazval TOP 4, jsou to odrůdy, které doporučujeme každému pěstiteli, a na těchto odrůdách by mohli založit takřka 50-60% pěstebních ploch. Patří tam odrůdy Tobak, patří tam odrůda Genius, patří tam odrůda Patras a patří tam odrůda Rumor. Jsou to tak specifické odrůdy, tak odlišné, že si myslím, že nenaleznete konkurenci k těmto odrůdám. Tou druhou skupinou jsou doplňkové pšenice. Jsou to odrůdy, které nějakým způsobem řeší buď specifické půdně klimatické podmínky, nebo řeší specifické požadavky pěstitele co do technologie pěstování. Tam patří třeba Lavantus, který je specialista pro pozdní termíny setí a pro suché podmínky a pro extenzitu. Patří tam jeho sestra Brokát, která je přesný opak, do těžkých mokrých studených půd, pro rané termíny setí a pro vysokou intenzitu pěstování. Pak tam patří třeba ečková pšenice Etlon, která je mimořádně zdravá a je vhodná speciálně do aridních oblastí, do přísuškových oblastí. Pak tou třetí skupinkou to jsou pšenice, řekněme C-čkové, nebo když chcete-li krmné. Tam patří mimořádná pšenice Dromos, která se pěstuje už delší dobu, ale jako jediná má dlouhodobě fantastické výsledky při testování na kuřatech. Proto si o ní můžeme troufnout říci, že to je krmná odrůda. K ní potom bych doplnil odrůdu Tiguan, jakožto krmnou pšenici. A teďka očekáváme novinky, respektive uvádíme letos na trh 2. Jedna nově registrovaná pšenice Bonanza, která má laboratorní výsledky velice obdobné odrůdě Dromos, takže předpokládám, že by takováto odrůda mohla do budoucna na trh významně taky nastoupit. No a pak je tady novinka z evropského katalogu Elixir, kterou si vyžádali pěstitelé z České republiky na základě fantastických výsledků v Německu. Jedna z nejvýnosnějších pšenic, vůbec řekněme 5 nejvýnosnějších pšenic v Německu, je Tobak, Elixir, Ohio, ještě je tam odrůda určitě Rumor, no a všechny tyto pšenice jsou ze Saturn Union, takže určitě to není náhodou, že ta síla té genetiky tam je. Co se týká hybridního ječmene, tak máme na dvou divizích šlechtění, takže náš cíl určitě je nové odrůdy, které teďka budou registrovány v nejbližší době v evropských státech, tak uvést je na trh do České republiky také. A o jaké odrůdy půjde? Zatím nemáme název, ale jsou to dva hybridní šestiřadé ozimé ječmeny, které disponují velice dobrou mrazodorností, velice dobrým zdravotním stavem, ale to podstatné je, že fantasticky zvládají stresodolnost, takže by měli hodně přispět k sortimentu, který se v České republice pěstuje. A de facto na to navazuje ta třetí vlastnost související s hybridní pšenicí, kterou zde máme vlastně jako jediní v celé Evropě. Tam je cílem obsadit plochy, které jsou extrémní pro pěstování normální pšenice ozime. Jestli se v České republice pěstuje přibližně 800 000 hektarů pšenice ozime, tak minimálně 10% těchto ploch je na bonitně špatných půdách, kam vůbec pšenice nepatří. Ale toto je prostor vyloženě pro hybridní pšenici. Pro ty stresové podmínky, bonitně špatné podmínky, tam ta hybridní pšenice je obrovským přínosem. A zmínil byste ještě nějaké další novinky, které máte v sortimentu? Určitě velice silní jsme i v ječmenu ozimém. Tam jsme letos obdrželi registraci u nové odrůdy od firmy DSV, jmenuje se Johanna. Máme teďka předstihové množení. Je to materiál, který ještě je o nějaký drobeček výnosnější, než je momentálně nejpěstovanější pšenice ječmen v České republice, odrůda Titus.
Takže to je další novinkou. No a potom samozřejmě jsme silní v tritikále. Momentálně máme vlastně největší pěstební plochy tritikále odruda Hortenzo a Toulouse. A Hortenzo do budoucna teďka bude nahrazen novou registrovanou odrudou Claudius, která zde je taky k vidění. No a v neposlední řadě jsme velice silní v hybridní žitě. Takže tam je to Santini, Staccato a probioplynové stanice Phoenix. A nově jsme doplnili i populační novou odrudu, která se jmenuje Inspektor. Já bych vás ještě poprosila k těm novinkám, jestli byste je mohli lépe popsat více. Tak asi bych začal spíš tou odrudou Elixir, která je vidění zde. To je materiál, který je vhodný pro fuzeriózní oblasti, což si myslím, že je velice podstatné, speciálně pro to krmení. Je to odruda, která v Německu měla v ošetřené i v neošetřené variantě hodnotu 9 z hlediska výnosu, což je naprostá špička, a patří taky těm ranějším odrudám, což takových odrud je skutečně velice málo. Pak je tam ta odruda Bonanza, o které jsem hovořil, jak jsem říkal, je velice podobná odrudě Dromos, co se týká i laboratorních výsledků, obsah škrobů, tuku, aminokyselin, které jsou velice podstatné. No a v neposlední řadě má jednu z nejvyšších mrazozdorností, což si myslím, že je taky podstatné. A pro krmné účely pěstitel chce zaset pár kilo dusíku a sklízet. Žádný náročný technologie pěstování, takže tam ta Bonanza určitě k tomu taky patří. Dobře. Děkuji vám za rozhovor. Naschledanou. Já děkuji.